majitelka společnosti Danny Rose a já musím říct, že já mám pro vás nádhernou kytici. Vy jistě víte proč, protože dneska máte narozeniny. Takže dovolte, abych vám jménem samozřejmě všech zúčastněných popřál hodně zdraví, štěstí, lásky samozřejmě, krásných modelů a ať se vám daří. Já musím říct, že vás čeká jistě krásná oslava, protože rozjedete to tady velice příjemně a já musím říct, že narozeniny jsou krásná věc a především slavil také, takže musím říct. Bych poděkoval v tuto chvíli taky krásným modelkám, jmenujte samozřejmě Hanka Mašlíková, Vlaďka Erpová, Renátu Lermanovou. Co to? Já nevím, to je moje. To je moje číslo. Ne, v žádném případě, vážení přátelé. To je číslo všech modelů, které tady dneska právě se objevily na mole. S tím bych souhlasil. Já si myslím, že dámy, pojďte foukat všechny dohromady. Co mi na to? Tak co, 3, 2, 1, no nádhera. Takže holky umějí foukat, co? Tak, my děkujeme, my blahopřejeme samozřejmě. Krásné modely, dámy, vypadáte nádherně. No a co víc, popřát vám hodně štěstí, léto začíná, samozřejmě, hlavečky nádherná věc. Dámy a pánové, Danny Rose právě tady.